Tohle Audi, jo? R8. Vlastně, nepoznáváš, jo? Akorát tomu ubrali kolečka. Půlku. Já tady startuju, vole, do nějakých sloupků. Klasický to, klasický čínský auto. Nech mě bejt. No to je buzíček, ty vole. No jasně. Z barňáku se vyhnul, ty vole. Ty jsi dostal ten checkpoint, Skipy, nahoře. Cože? Ty jsi dostal ten checkpoint, co byl nahoře. Nevím. Jo. Tohle je zase mrtka nejvyššího kalibru, ty vole. Tady to je hrozně malý a to bych to udělal. Aha. No tam jsou dva po sobě, ne? No, koukám na to. Já jsi dělal na ten první, jo. Teda na ten druhý. Vole, to je zase věc. Ne. To jako chci, aby mě to nevzalo ten checkpoint. Výborně. Já tak jedu znova. To je z toho pohledu, z jakého to hrát tohleto, ty vole. Ze třetí osoby. Se jednou vrát. Uhník! Nebo z první, pardon. Když tady to celkem vyrovnávají ty zdi, co tam jsou, je to vždycky narovná. Tohle asi teda akorát ten skok nedokážu, potom tam najedeš na skokánek a má tě to hodí do checkpointu. To nemám. A teď jsem to projel potom. Mrdat! Teď to jdu dát už. Ups. Jasně jsem to nedal. Ty vole, ani nejel skoro na to, ty vole. Ježiš, já se zpomalil. Co tady bylo za ten blok? Mě tady zmrví, ještě tam ani nenajedu. Ježiši Maria, tam blokuje zas. Proč tady není první osoba bez volantu, Ježiš Maria? Ach jo. Že by? Jo. Po dvou hodinách. Tak kde jsem se klej? Ne. Doufám, že bylo 10 kol. No, málem jsem věděl, jak na to. Ty vole, tady vždycky, úplně vždycky. Já už jsem na nějaký tý střeče, tyjo, teď tady někdo projel. Druhý skok. Já to nedojedu, vole, tohle prostě. Už si to někdo udělal kromě Bardi? Jip, ne, tam prolí teď. Jo. Kdo má šedivýho? Já mám hnědýho. Já jsem šedivý. Já jsem dopadl na tu střechu, ty jo, tam prostě nenajdeš pak na ten skupání. Takže hezky od začátku. Ty na střechu nemáš doletě? Na střechu ne, no, ty to máš obě dvě ty. No, ale... otáčky a je dal. A proletíš checkpointem ve vzduchu. Já jsem dal ty dvě spirály, ale pak jsem se... Ale někdo už jede za mnou. Skip. Klox se dal taky, ne, zrovna? Ne. A Klox musí dát like, protože to bylo náročný, a co je náročný, to lajkuje. Takže musí být náročný a musím to udělat. Construct production.
To je pěkná kár. Jo no, ani není moc drahá. Hezky jsem tam poslal své tělo, dopředejš. Aha! A to už jsme hráli, ne, tohle? Ne, to je podobný. Do píči! Krávo, jsem se tady šťoural na stavení. To už. Nope! Ale na tom tvým, ne, jak jsme hráli. Co bylo? Zas vedle! Tohle jsme ještě nehráli, ne? Ují! Co jsme tohle hráli, to? Bo já ne. Jsme to hráli s klukama. Minule. Prý ne. Tady blokuje zas vole pomalej fráč. To má dobrý zvuk tady ta kára. Ty vole, já to nemůžu udělat. Tak dělá. Vykopni ho tam tať. Jak je nazvat? To si já a ještě to udělám, vole, ještě to udělám. To by byl dobrý fér. Kam se z tohohle má jet, ty vole? Tam jako by na konci vyskočíš potom a... No, ten už to má chuť. Ne, mně se to přetočilo! Tam narazil, ty vole. Doporučuji držet se nahoře. No. To se ti řekne. Já jsem tě v tom lopu nabral, ne, Klokso, ty jsi to tam otočil na bok? Nevím, možná. Už to máš, Dibo? Dal jsem to! Jako mě to pustilo a spadnul jsem dolů, no, s tou dírou. Tohle je vlastně, co jsem vyhrál, ne, předtím poprvý, tě. Možná. Takový je bylo. No, myslím, že ne. My jsme si dali druhý, protože já jsem tam na konci zase čekal. Jo, ty jsi čekal. Jsi tam dal non kontakt? Tam byl nastavený asi. On to neměnil. To je sračka ten kontakt, kurva. Čo? No hlavně ještě někdo sundal, tak brečíš. Já? No ty. Já určitě ne, zrovna. Mě se rovná vaše bomby, vole. Oh! Jde prdele. Prý ještě jednou. Jo, to sebralo ty vole ten, jo, se, že ne. Mě taky, no, naštěstí. Tam dával jak blbec cefko, ty. Tak si to dám ještě jednou, ne? Ale dobrý. Jen na dvě kola? A já jsem si, že pojedem zpátky ještě stejnou cestou. A ono to tam nerošáhne. Ale to je fakt na dvě kola. Jsem prodal na nuba. Tady jsem byl lapet od Kloxíka. No já jsem se na to dosadil 10 000, ale to zabiju. Jsem si dal na bardu taky 4 kila, vole. Lolec. To vždycky tady kopne. A, mám ho. To je o důvod víc mě nechat vyhrát. Ne. No, nebo o dva. Jsi první skype? Teďka jo. Jo, už mě dal okolo. Okolo ne. Jo? Ne. Teďka po první. Aha. Jo, tady mě to vždycky nějak vole bugne, tyjo. Tak prej jo. O kolo a o auto. Já to nestih sedít, prdelky.
Ou, kamion. Aha. Lol. Oni to přejeli, mrdí. Jenom Skopský přede mě přeletěl. Může se mi prosím to auto otočit? No já to přejedu, ty vole, jako první a zaseknu se tady pod stromem. To mi to rovně do toho paráku, vole. A to tam jel. Jsem tě viděl, už je dobrý. Kámo, proč na tohle nejeli offroad nějaký? Ty ve, co to je za zahraničí, tady? Nevím, ale toho, kdo tady nechal trafik, ty vole, tak bych zabil. Byla u toho. Porvá kokse! A jak mám projet tou bránou? To má... Na ní najdeš, že se otevírá? Rakety! Bo tady tahle se neotevírá. Nope! A máš tam tu dojet? Na toho baráku asi, jo. Jo, musel jsem to obět. Aha, jak jsem se tady nějak... ...mluvil o ty schody skurvený. Nope! Rakety! Ty vole, takový překvápko. Jaký rakety, vole? Taky rakety jsem tam trefil. V zatáčce byly rakety normálně. Nope. To je zmrt! Nazdar. Nope. Nope. Ne, to jsem se trefil. Padni! Kurva! Teď jsem to dal jak pan. Do prdele! Sloupek neprorazíš. Vůbec. Ne! Nope. Kam mám jet? Ježíš Maria, brána, vole! To je krásné, vole! Nope. No tak, tohle ne, ty vole. Já jsem najel někam blbě! Kipo vyhraje aspoň ty, na tebe mám stovku vsazenou. To měl nějak přeskočit, tybo? Co tady děláš? Co bych tady dělal, jedu. Kurva. Otočit, otočit! Ne, sebe ne! Ach jo. Pak jsem přistál na stromě. Kolika ty seš, Bardě? Poslední. Výborně. Takže už na tebe nikdy nesázím. Fakt že jo, tady ty trafik vole jsou výborný. Do píči, já je nesnáším ani normální hře. Na tož to nastavit do takovýhle sračky. Mám šanci vás... Uhni. Ale já jsem trefil ten slouk. Aaaaaa, milimetr, milimetr! Jo, a to těsný jsem trefil ten slouk, kurve. Nechápu, jak teď ten slouk nevykopně někam do hajzlu, tyjo. Já tam nový rakety. A dojedu, dojedu. A kde se to no. Vzítí? Kloks tam měl tak hrozný štěstí. Jak štěstí? Že jsem tě narovnal, ještě jsem se u tebe otočil. Když byl poslední. Mě jsi tam dobře nadvedl, ty byl v té zahradě.